Můžete dvakrát hádat, co začíná. Náš vlog, jsme na cestě už. Vyrazili jsme teda asi až kolik? Ve čtyři, po čtvrtý. Ve čtvrt na pět. 4:17. Ne, 17. Myslím, že 18. Zatím řídila máma, protože říkala, že ještě je fresh, takže bude řídit. Chceš toast nebo rohlík? No jasně. A řízek nemáš? Nemám. No, ty vole, a já s čím je rohlík? S paštikou. To je velmi zajímavá nabídka, to se neodmítá, takže dej mi. No a jedeme do Chorvatska, jo? Jedeme na cvičící pobyt. Jak vidíte, jedeme autem, minulý rok jsme jeli autobusem. Cesta tam byla skvělá. Cesta zpátky byla tak šílená, že jsme řekli, že už nepojedeme autobusem. Tak jako cením lidi, co vydrží sedět v autobuse nebo i v autě tyhle nějakých těch 20 hodin a jezdí na jejich Chorvatska. My pojedeme, ukazuje to jako 9 hodin cesty, ale budeme zastavovat až tak 10, přes 10. A i to je jako smrt. Bombony si dáváš takhle po ránu, jo? Mm. Máme auto plný jak cikáně, já vám to snad ukážu. Takže tady máme karimatky, protože jsou tam kameny prostě na pláži, takže žádný písek, takže vždycky karimatky a i na cvičení. Velká, jako máma říká, že na co mi bude, že na co to tahám, ale reálně kam já mám dát všechny ty nabíječky, peněženky, tablet, všechno, co potřebuji u sebe, dám na to takhle hezky i ty kšiltovky, jako jsem měla v Turecku. Nevezem tam žádnou mrtvolu, nebojte, ale je tam prostě bedna žrádla. A tady je jenom můj kufr, tady se to víc nevešlo, ten kufr není moc velký náš totiž. Máme kufr, jo, ona říká, že jí to stačí dobře. A tady lednička a tam je, co tam je, máme tam maso nějaký. Tak to vypálá hodně, ty vole. Až ty, počálky. Počálky? Říká se tomu počálek. Když víte, že mám na noze tohle, znamená to, že se jede na dovolenou. A v těchhle z těch botech, fakt jako nejlepší kauf. Nelituju toho. Prochodím v tom celý léto. Hory, doly, moře, všechno. Máš už šlapen ze spoda? Ale mám to hezky vyšlapaný, oni jsou jako ortopedický. Hezky mi to drží nohu. Pitný režim nesmíte zapomenout. Co je moc? Tak jsme jak dva úchylové. Co jsem to chtěla říct? Tak, máma a její nápad, zajedem si do Vídně centrem a bude to rychlejší, jo? Už máme zajíčku. Nejseš fotr, prostě fotr ví, kudy je. Nemůžeš si to na něj hrát. Napsal, no, takže tady jsme si dali zajíčku, ale pohodička. Podíváme se tady po Vídni. Tak z filmu. Pauza číslo 2. Jinak tohleto tričko jsem včera mámě jako vyřadila, nebo já jsem ho vyřadila z šatníku. Říkám, vem si ho, nenosím ho, nenový, měla jsem ho jednou z manga, ale takový prostě mámovský, nebo ne můj styl. A ona ho hned vytáhla a vzala si ho. Tyjo, tady jsou neskuteční svačináři. Ale ještě neukazovala. Ty kráso, to je svačinka. Toast s čím je? Šunka, sýr, kečup? No někde vasl s kečupem, vasl bez, já si mám vasl. V tomhle meloun? V tom červeném. Tady je broskev a banán. Skoro jako z mekáče. Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Ne, my jsme podlejzali, já ji podlejzám odmala, mě to neučilo, ne? A už máme euro. Ty ukradla? Když si něco koupit. Co za euro? Nic nekoupíš, ty vole. Něco koupit a dej ti slovo. Máma asi máme usrala, teda usrala, uchcela, nestihla by to na záchod sem. Zapomněla jsem přidat ještě dálniční známku Chorvatska, takže jsme tady si jeli do Kopru. Tady mám. Do Kopru, ale bez prdě. 57 km, kolik máš ty? Sláva, konec výletu, nezmokli jsme trošku, už jsme tu. Takže řekni, kolik nám trvala cesta. Přesně 10. 10 hodin, 11 s pauzama, takže... Ne. Ne. Takže 9, ne. 9 cest, ticho. 9 cesta a hodinu a pauze. Půl hodiny bloudění a hodinu špatná cesta z tvojí navigace. Byli jsme na recepci, ten pokoj... Jako ani se nedivím, není jako hotový. Takže máme asi hodinu a půl nebo hodinu. Takže si půjdeme vykoupat, jenom jsme si převlíkli tady plavky, jo? Nahý na parkovišti. Jeden ručník, víc hrabat nebudem. Milu, prostě to by nebylo ono, kdyby se něco neposralo. Takže máma řekla, že ještě se bude koupat a já už jsem šla pro prostě klíče od pokoje. A
nechala jsem jí tam prostě vosušku s věcma a měla tam telefon, jak klasicky, prostě zastrčíte si ho za vosušku a jdete. No a on tam ten telefon není prej, říká, tak já se tam šla vrátit, jestli to ještě tam nebude. Říkám si, kdo by krát takový telefon, to nebyl žádný iPhone, chápete? To je mobil třeba za 4000, kdo by tady krát, až tam byli všude okolo lidi prostě, no nějak mi to hlava nebere, doufám, že to jenom přehlídla. Ukaž, co máš v ruce. Jak dítě seš, jak prostě dítě. Jak s dítětem. Já to miluji, já nevím prostě, jestli já mám nějakou v životě špatnou karmu, protože já mám vždycky ty nejhorší věci, takže všichni už mají prostě pokoje, klíče a my ne. My jako jediný fakt tady má prostě celá ta budova a nám to furt neuklidili. V 5, v 6. Přitom vy za tenhle první den platíte a vlastně jako dostanete pokoj až 6. Tak co vezmem? Ano. Vy neznáte ještě ten největší vtip tohodle výletu. My nejsme na pokoji sami s mámou. Jsme nějakou neznámou paní, nebo ženou, nebo slečnou. Nemáme tušení, třeba tam teď bude, tu vám asi točit nebudu, jo, ale bude takový diskomfort, nebo jako, já vám to budu se snažit natočit, třeba když tam nebude. To je na tebe? Jo. Bobecka. Bobecka? B? No, proto nemáme pokoj, když špatně říkáš mi to. Room tour, vlezete, tady kuchyňka honosná. Ukážeme i vybavení, ať prostě víte, jo. Dá se docela hele dost. Co je ten? Úplně když to otevírá, tak cítím tu starotu, to na mě. Struhadlo, to asi není, ne? To bude? Jo, takhle prostě. Tady nebudu ukazovat, ale tady má paní ten pokoj. Tady takhle, můžete si uklidit. Úplně všechno možné, já tomu říkám všeho směs. Tady koupelnička, jo, ono to vypadá, já to nosím na 0,5, že to je větší. Tady takhle skříň, to budeme potřebovat. Takhle naše dvě posteličky. A balkon není větší, je stejný. My jsme měli jinak ty stoly rozložený. Takhle výhled. Naštěstí ta paní mi známe z minulého roku, ona dělá s tou cestovkou a dělá tady masáže a hlídá tady děti. Na masáž. Je to super paní, takže víme, říkali jsme si, kdo to tady bude, ale ona je masérka a jezdí se už, je to prostě super ženská, takže všechno je dobrý, takže teď jdeme nějakou schůzi, to vám to či nebudu, to mě jako nějak na to. Jdu v plavkách, protože kufr ještě nemám. Je opravdu horko a... Že? Po kolik krát jdeme? Doufám, že to všechno sníme, protože zpátky už to chci jíst prázdný. Aha, tak to asi podjedu jako koule. Ne, nezdá se vám to. Jsou to šaty od Boženy Němcové. Dneska jsem si trošku vykopí, ať jsem na ostro, tak ať něco nevylítne. Tady večeře. Velice horké. A to ještě je světlo. Já se nedivili, co tady teď děláme, jo, že tady chodíme jak blázni. Tak my už víme, co tady kde je. Ale já jsem zavila, že se půjdeme ještě projít, jelikož my jsme tak unavený, že já bych šla spát. Ale prostě bych neusla. A... Ne, neusla, ani bych se nezbudila. Ale neusla bych z důvodu, že prostě je světlo. A ještě tam žijou ty Němci, jak jsem vám je ukazovala. Rackové a Němci, takže se jdem projít a doufám, že mě to vypne a pak budu chrnět. To budou fotky na IG, jak vyšitý. Hned to uvidíte, no prostě jako je plácek betonovej, fakt jakože betonovej. Tam jsme cvičili minulý rok. Skurveně malý nízký lavičky, no ukážu, jak to vypadá, jo. Já tady z trénu normálně dřeb hluboký, vole. Byli tady. Posrali to tady, ptáci seděli tady. Dobré ráno, je 7.15, já jsem se rozhodla, že dneska vám natočím celý den, jak tady prostě probíhá nám, protože dneska už je pondělí, jo. Včera byla neděle, tak takový den, kdy jsem byla ještě hotová, ještě jsem včera celý odpoledne skoro spala. A dneska bude plnohodnotný den se vším všude a všechno vám ukážu. Vlasy mám nemytý už asi 3 dny, furt je mám mokrý, je to nechutný. Vstávačky, zakačky, 7.15. Nesmysl. Schody. Koukejte, jak se to tady rozpadá, jo. Takhle je tady několik těch baráčků. Různý cestičky mezi. Tady další přizdí stráč. Nebojí se mě. A teď jdeme na... Ježiš. To rozme se utočí ze zadu. Teď jdeme... No tak to bych se podívala. Teď jdeme na jogu a pilates. Dohromady je to tak spojený.
to je od 7.45, ale podle mě tak 7.43, nemáme šanci to stihnout, protože to je přes skoro celý ten camp, než tam dojdete, ale je to u moře, takže to uvidíte. Mě tam moc nebaví, ale mám mu, jo. Já nemám ráda tyhle ty pomalý věci, ale dá se zvládnout. Takhle outfitík. Tenhle set mám asi nejradši z MyProtein. Takže dá vedle uší dopnout lokty, nadechneme, vtáhneme pupík a teď co nejvíc před sebe. Pořád držte ruce. Výborně. Nadechneme, vtáhneme pupík, boky rovně. Překlap je do pozice B. Nad zem. To jinak nepůjde, za mnou jede prostě traktůrek s odpadkama. Mám po józe a pilates. To pilates, když tam cvičí to břicho, ten core, jako to umírám, ale jako to dobrý. Tady to vypadá prostě jak někde v Česku, v pískovně, ty borovice prostě. Kdyby někdo řekl, že jsme v Česku, nepoznala bych, jako když není vidět to moře. Teď my máme tabatu, což asi neznáte, tak je takový jako, že zase kondiční cvičení. Střídají se cviky, že cvičíte třeba nahoře, nějaký kardio, pak dole jdete břicho a pak zase jdete nahoru a jdete třeba dřepy, jo, prostě střídají se kardio cviky a hlavně, aby se střídalo ty pozice jako nahoru, dolů. Já mám úplně jako starou duši, ale tady jsou všude, tady je stoletý nějaký minigolf, stoletý ping-pong a my jsme s tou paní, ona je stejně stará jak moje máma, úplně, že jsou stejný rok, i ve stejný rok se narodila jejich její dcera, stejně jako moje ségra, no prostě je to nějaký divný, až moc jsme si souzení s tou slečnou. S tou paní, kterou jsme na pokoji. A ona už sem jezdí asi 30 let, ale říkala, že třeba před 30 lety to tady úplně žilo, diskotéky, všechno. Já vám pak ukážu takový středisko tam vepředu, to se poserete. Jakoby, já jsem prostě stará duše, mě by strašně zajímalo, jak to tady prostě jako vypadalo, když to tady bylo jako, že wow, protože to tady jako starý a už se tady hodně věcí nepoužívá, no. Jednodušší varianta, raz, dva, tři, je ideální až nahoru, hrudní kolem. Takže, dlaně pod ramena, jo, klasika, nejdřív pěkně srovnáš tělo, zpevníš a půjdeš. Do pravýho úhlu zase mezi... No a když jsem přišla na náš super luxusní pokoj, už tady byla all inclusive snídaně. Vyber si, co můžeš. All inclusive, snad mi nevyleze moje neprso. Na mojí all inclusive dovolence mám i mazanec s máslem. Nezvolím na pláž tyto plavky, vyhodila jsem z toho ty vycpávky, já to nesnáším. Jsou ty plavky z Shein-u a já jsem si je zavázala tak divně, protože jsem viděla nějaký video na Instagramu. Nesnáším, když se mi tady přetáčí ta šnůrka, to bych normálně, to tady rozfláká. Ale viděla jsem, jak různě si můžete zavázat plavky, tohle byl jeden z těch způsobů, ale teď to video nějak už nemůžu najít, ale tak zkusím ho pak pohledat a za mě je to aspoň nějak jiný, máma říká, že to je divný, ale. Za mě je to cool. A tyhle ty plavky jsou strašně roztomy, úplně, to jsou jakože takový nějaký jako, typa jak bonbonky, no prostě milu chodit v dětských plavkách. Mám štípanec a úplně mám chuť si ho rozškrábat. Jinak, slyšela jsem, nebo já vím, že oni se dělají, počkejte, nevím kdy, na nějakém táboře jednou mi řekli, že když si ten štípanec jakoby nechtem rozpůlíte jednou a po druhý, uděláte jsem takový jako křížeček, takže to neštípe, no je to sračka, štípe to. Zkoušela jsem to už dneska několikrát, včera taky a je to podvod, ale zkouším to vždycky, jestli to třeba nepůjde. Tak teď je 11 hodin, mně přijde, že nám to vždycky takhle vyjde, no, tak jako hodina. Kde se skončím, než přijdu, sprcha, jídlo, pak sedíme, pak se oblíkáme, pakujeme věci. Takže vždycky v 11 vyjdeme na pláž, na to největší vedro, když nejvíc má, nám máme nejvyšší UV index přes oběd. Tak do dvou to tak budeme, doufám, smažit. Nechceš radši udělat tady fotku u té kytky? To dělají si, maminky. Čuchni si. Takhle jdeme takovouhle cestičkou. Je tam takovou nuda pláž. No a co, jako... V Turecku jsem holky navedla k tomu, ať si sundáme podprsenky. Pak to dělali pořád. Ale my jsme jenom na nuda, jakože jenom jdeme jenom na pláž a tam se svíkáme. Ale pak, jak jsi to říkala, že to je, to jsme byli v tom kempu, na tour, a to jsou prostě lidi, co jsou nahý prostě non-stop. Chodí tam na jídlo, všude nahý, hnus.
nebo jako každý si dělá, co chcel, pro mě je to hnus a včera jsme tím kempem procházeli, tam prostě v 10 večer na háči suverénně prostě jdou, jezdí na motorkách ty vole a sednou si na kolo, dítě na to ještě nahoděj, jo, takže to není, že bych se chtěla obnažovat, ale já nechci mít opálený prostě jako vršek plavek, kdo by to chtěl, nikdo. Dneska žádné vlny, vůbec. Myslíte si, že máme boty do vody? Ne, protože nejsem uchyl, abych nosila boty do vody. Ale já to mám vymakaný, já mám takhle sebou nafukovačku. Hned nahopsnu na nafukovačku, takže na mě žádný ježek si nemá. A tady? To je naše místečko, leželi jsme tady i minulý rok. Takhle se tady vždycky rozložíme. Tam si máma dá její oblek větrat. Máme podložky, na to dáme tyhle ty osušky. A koukejte, to je prostě jenom naše. Mažu se touhle šestkou Nivea olej Tropical Bronze. To moře je úplně žůžo, to doufám, jako vidíte. Všude jsou ježci, to černý. Ale na nás si nepřijdou. Ukazovala tady na Instagramu moji vlastně perikuru. Ježiš, tady mám nějaký hrč. Bílá, ale koukejte. Kytička. A nechty mám takový prostě dovolenkový letní vibe. A miluji tak nosit ty náramky, tenhle ten mám od Zlaty, protože to někdo objednávala na Shein. A měla jich hodně v tom balení, tak mi jeden dala na dovče, když jsme byli. Hned vás to úplně oživí. Co jsi připravila? Tak dobrou. Domácí kuře na paprice. Které jsi přivezla. A domácí, co ano, to doma dělala. Teď jo, a jo. Tak je to domácí, jo, dobrou chuť. Bez povídání, jak to je? Dobré, ne, bez povídání, si nic nepamatuješ, vůbec to nepoužívej. A ty to asi taky nic nepamatuješ. Vychází po obědní napík, uvidíme, na jak dlouho to dneska bude. Do tří, no tak to nemá cenu na půl hodiny usínat. Teď jsem si tady nímrala černý tečky, se tady u slunce, u moře nějak extra rozmnožila. Je 4:45 a my jdeme na mojí takovou hodinu až čtvrt. Opaločku na tvoji nevím, jak krátkou. Naštěstí tohle není naše jako, nebo moje první dovolená ani poslední tohle léto, takže to není takový, že bych musela tady běhat a jakoby soutěžit, abych se opálila a neplejtovala časem, takže to je jedno, opálená už jsem, už z toho Turecka, prostě já se potřebuji vyspat, když tady takhle cvičíte a to sluníčko, je to takový namáhavější, no. Přichází ta nejlepší část, jako já už to odmala milovala. Jako, jak to někdo nemůže mít rád u košťoury? Můj provizorní kosmetický stoleček. Takže už jsme dojeli. Jak dlouho jsme tady tak? 10 minut jsme tady kroužili okolo parkoviště. Vždycky jsme si vyčíhali nějaký lidi, co jdou z obchodu a když jsme tam za nima šli, tak už tam stál někdo jiný. Jsem úplně nadává, byli to Češi, ještě si mysleli, že jim tam najedeme, vole. A tak to stalo 2 eura na 2 hodiny. Pohodička, prostě jdeme za nosem, jak se říká, proč ne? Lidi na mě zase koukají na kokota s tím telefonem, ale tady mi to úplně jedno. Tamhle na druhém břehu, tam jsme my, náš hotel, to není hotel, náš apartmán. Ty lidi tady na mě koukají, když spadla z Marsu, jako fakt, jako, že takhle čuměj. Fuj, to je posraný. Dobrou chuť, vypadáš... Bojím se toho. To chutný, to vypadá jak, to na tom vypadá jak žrádlo pro psy. Já to radši nebudu jíst. Jak to, co to je to dole? Ty pak řasa, vole, z těch bojek. Fuj, to je šperná. Spousta lidí. Co? Chodí spousta lidí, můžeme hodnotit outfit. V žlutých outfitech? Můžeme hodnotit, že tady chodí spousta lidí. Sůl nemáme. Tam u jiného stolu mají, my ne. Já už se ale tady poseru. Já už mu říkat nebudu, když on mě nesnáší. Víte asi, co přichází, ne? Ježíš, tady má někdo chlupatou kouli od Natálie. Za tebou. Liška za náma. Liška. Mají dobrý olivač? Já jsem říkala, že to blbost, že jsme ho kupovali byle. Drahej a... Takže už nám tady dones pokrm. Ty kalamary vypadají tak jinak, než jsem zvykla, ale mi to úplně jedno. Ale to bude chutnat stejně. Svědí mě celý tělo z kurvených štípanců. Prostě to s tím křížem, ten grif, nefunguje.
Nefunguje to. Že bys to mohla ušknout. Aha. Jak říká Marie, vždycky ušknu brada věcí. Toho taky. Pojď. Ty jsi koukla hlavičku. Má dobrý nožičky. Citronek tam byl. Jo. Cením ten hezký název. Svítící. Už jsem si ten s tou perličkou dala. Na ruku ukaž ty. Máma poprvé má takový náramek. Máme tady nový hol. Co tam melu? Další den se dneska, úterý? Ano. Úterý, jenom jsme se válili, cvičili, prostě nuda. Co? Válili, cvičili. No, ale není tam co prostě vám ukazovat. Ale teď jsme na další lokaci, do které jsme se dostali autem. Jsme v Poreči, byli jsme tady i minulý rok a moc pěkný město, oni teda všechny ty chorvatské města vypadají úplně stejně. Ale tady to je mnohem větší, nevím kolik tady žije lidí. Zajdeme stejně na večeři, nějaký shopping lehký možná. Měli tady strašně hezký bílý takovýhle topy jako na stil těchhle šatů. Přišli jsme později než včera, protože předtím nám bylo mega vedro. Potřebuji si udělat nějaký fotky dobrý a tak. Chápeme, jsem v práci, jako já vlastně... Já jsem non-stop na směně prostě, jo, takže to není žádná sranda. I máma má nový šaty, odkaď máš šaty? A ty nevíš? H&M, dobře, takže kdyby se někomu líbily šaty. Ale už je tam vůbec nemají. Ale i boty máš docela cool, jako. Už máš starý. Ty máš Deichmannu, ne? Nebo CCC? Jo. Deichmann nebo CCC? To je jedno z nich. Nevíš. Asi. Jdeme úplně stejnou trasou, jako jsme šli minulý rok, ale to jsme se měli jako s tou cestovkou. A kolik stál ta cesta autobusem 15 minut sem a zpátky? 15 za každýho, což je raketa. A vyhodil nás tady přesně na stejném místě, takže teď jdeme prostě tou stejnou trasou. Tam vím, i kde jsou nějaký ty hezký obchod, ty uličky. Akorát, když se prostě podíváte, tady je to fakt hezký. Tady prostě poznáte, že jste v Chorvatsku, jakože když jdeš v Praze, tak taky prostě vidíš fotky v Praze, nevíš, že to je Praha a poznal bys, že jsi prostě v Praze, takže se poznáš, že jsme v Chorvatsku. Chtěla bych tady bydlet tak na léto, ale celý rok, co bych tady dělala takový prdeli. Ale jinak moc hezký, jako na léto, kdybych tady měla nějaký letní dům, klidně byste mohli i přijet, ale zatím letní dům nemám, takže musíme se všichni trošku víc zasnažit. Tady vám ukážu první památku, to nám tady minulý rok ukázala, nevím co to je, ale víte, udělám tady takovou jakoby turistickou tu, ne, to je radnice, kostel. Radnice. Kostel, myslím. Kostel to není, radnice. Dobře, tak tady nějaká radnice, takže to nám tady ukázala ženská minulý rok. Tady další, to si nepamatuju, jo, tak tohle je to divadlo, tady jsme taky zastavovali, takže taková lehká jakoby kulturní vložka. Je tady lidi, jak kdyby tady dávali něco zadarmo. Extrém. Je to hezký to modrý. Tohle to se mi líbí. Ještě se mi líbil takový sukně, ale to bylo až moc velký. Ty jo, a to, co si po to vezmeš? Nebo tady to mají i v hnědý. Tenhle obchod, já jsem si ho zapamatovala z minulého roku. Moc hezký. Jak hodnotíš víno? Výborný, sladký. Výborný. Já jsem zastavila... Zatím, co se hrabeš v telefonu. Aha. To je kozí sír? Balkán. A pizzička. Dlouho jsem neměla. To nesním, no. Já jsem přišla teď ze záchodu a máma brečela a já jako, co se děje, a ona, že nic se nestalo, to prdele, nechci brečet. A ona, že tady tak sedíme a že babička s dědou se sem už třeba nikdy nepodívají, nebo ne třeba, nikdy se sem prostě už nepodívají. Ty jsou prostě starý, oni nikam nechtějí, ale nic se nestalo, ale chápete. Jako oni taky byli několikrát prostě u moře a všechno, ale chápu, to jako mám i rodiče, že nesnáším brečet, to jsem brečel na videu. Nesnáším, když máma brečí a pak brečím i já, je to naprosto v prdeli. To je hodně olejový. A tady jsme seděli minulý rok, ta pizza nebyla nic moc. Nechtěla. To je úplně ten rozpadlej ten, viď? Vím, že jestli si připadáte, že jste vošklivý, tak zajďte někam takhle do zahraničí. Stačí i Chorvatsko autem, nebo můžete do Turecka, tam na nás taky koukali jak z jara. A tam vás prostě budou obdivovat jako bohyně, tady ty chlapi čuměj. Asi ne úplně to, co byste chtěli vyhledat, ale jo, ale starý nějaký chlapy úplně teď nás, mě tady stíjel jakoby pohledem, jak nějaký starý uchyl vlk prostě. No a tak aspoň si připadáte pak jako hezký, takže vlastně o nic. Dneska je středa, jak oni říkají, krizový den. Máme odcvičeno se snídaně, další stračky jsme řešili. Jdeme k recepci, tam jsou nějaký obchůdky. A já už si asi 3 dny chci koupit potápěcký brýle, protože já to řeknu, já neumím plavat.
já prostě neumím plavat, já nebo jako já, než bych neuměla plavat, a mě to je nepříjemný, mě to není, že se uvolním, mě padá takhle hlava do vody, ty vole, úplně se topím a není mi to příjemný, takže furt jsem jenom jakoby na té mý madračce. A strašně mě bavilo vždycky mít potápěcký brýle a plavat si pod vodou a koukat se, a to mě vůbec hlava nebolí, no ale my prostě nikdy nevozíme hotovost, že jo, žádný eura nic, tak doufám, že nám uzná tyhle kartu. Přitom chápu, můžou furt jakoby jet hotovost, kde lidi mají hotovost a nechtějí dát, ale pak jakoby, když už vidí, že odcházejí a že se nic nekoupí, tak by mohli vytáhnout ten terminál a přestat dělat ty vole caviky. Ty řešili, že jako jestli tam je ten nos, nebo jsou bez nosu, nebo to je jenom, co ty jsi to říkala, že to je jenom jako... Držák. Jo, držák. Tak mám brýle, už jsem jakoby řekla jí only cash a pak už jsem se otáčela a ona, jakože už to vytahovala, ale chtěla to zahrát, že jenom jako budem platit hotově. Musíte na ty lidi umět. Co začíná, tady to století, jo. Jako mě to úplně udivuje, já miluji tyhle ty staré věci. To vidíte, to úplně, to saje vole na mě to starotou. To je nějaký suvenýry, jo. Přitom jako ten nápis byla novej, ale teda nic tady není. Tady, art, keramika, co to má být, jako vidíte to? Hele, beauty salon, jo, kdybyste chtěli, mají tam i řasy, obočí, já si myslím, že to fakt jako nemůže fungovat. A tady je ty diskoteka. Já nevím, diskotéka a tady, oni jsou asi třípatroví, že to tady fakt jako žilo, jako hustý, ale vidíte, prostě starota. Tady mají náramky, tam je shop, tam jsme chodili minulý rok, ale teď máme hodně jídla, takže jsme ještě vůbec nic nekupovali. Máma chce strašně balónek nějak. A na co? Tady prostě nějaký stoletý stánky, to... Jo, to tam je. Teď tady byl jako nějaký asi amfiteátr, tam ani neuvidíme. Tady to někdy otevírali. Tak to vypadá docela už asi zavřený. Prostrčím kameru. Jo, vidíte amfiteátr, ale tady se nic neděje, takže nevím, na co to tady má. To je nová nějaká bouda, ta tady byla teda i minulý rok, ale nebyla takhle nábarvená. Nevím, co to má být. Vibes jsou dneska velký. Máme tady kolečku. Poslouchejte, je tam vidět kola. Dneska už je středa. Ne. Čtvrtek. Tady je smadr po cvičení. Musím se vám k něčemu vyjádřit. Od včera mi to leželo v žaludku, vařilo se mi to tam. Přišla mi včera taková zpráva od nějakého fake účtu, bohužel jako ten člověk, který mi to nepsal, si ani zatím nestojí natolik, aby mi napsal z nějakého osobního profilu, kde vědět, kdo to je, jméno, fotky a tak, že to prostě je fakt, chápete, člověk. No a byla ta strašně dlouhá slohovka. Několikrát se tam prostě opakovalo, že to není myšleno zle, takže většinou, když tohle ty lidi jako opakujou, jako furt, no to já to nemyslím zle, to není vůbec mířeno zle na tebe a tak, tak jakoby se to snaží jenom zakryt, ale chápe, prostě stačí to zapsat jednou. Bylo tam řečeno něco v tom smyslu, že jí první tři vlogy moje bavily a pak už jí to strašně jako nudilo. Já jsem o tom i sama jako mluvila, že žiju v takovém stereotypu a že jako to je asi kvůli tomu, jako na to, že mi 20, tak jako, že nic nedělám, že nepracuju, že nevím vůbec, co je to práce jako rukama a takovýhle, a že jako chodím na soukromou školu a ještě sama říkám, že to je jakoby zadarmo, že jako se tam nic nedělá, oproti jako, že ona chodí na veřejnou školu a že je jí 20 a že pracuje a že by to za nic jako nevyměnila a takovýhle další věci. Je vidět, že mám jako potenciál, ale že mám prostě jako navíc, ale jako nevíte, jak mě tohle to nasralo, protože zrovna mi nepřijde, že já bych byla nějaký jako tady, už se beru prostě jako influencer, který jakoby nic nedělá, jako to přenechávám jakoby čistá jasná vole jiným. To jsou ty, kteří nemají ani střední školu, což mi je pro mě třeba naprostý základ s maturitou, nebo prostě střední nějaká něco, nemají ani to. Já se aspoň snažím si tady dodělat tu věc. Aspoň se snažím si dodělat tady prostě vejšku, mít tady titul. Všichni tyhle dost influenceři taky mají vejšku na všech těchhle těch vysokých, jako je Newton, Ambis a další tyhle ty unit, mají tam na spolupráci v ŠM. Já jsem říkala rozhodně, že to nechci srovnávat s veřejnou školou. Hlavně nevím, jako na žádný jsem nebyla, takže nemůžu, ale myslím si, že veřejná škola je těžší, ale rozhodně to bohužel, nebo ne bohužel. No časově taky ne, jako taky všichni moje kamarádky, cože všichni moje kamarádky, co chodí na veřejný, tak tam vůbec nechodí, jo.
A pak to je jako u nás. Celý rok tam nechodíš. A pak na konci jsou zkoušky a najednou si všechno musíš doučit a všechno prostě dohnat jako. Takhle to je. Ano, a pak jsou tady šprťáci, který jakoby, to jsou i takový ty lidi, co byli i na prostě střední, co i když se nepsal test, tak prostě se učili a všechno měli prostě tip-top, tak takovýho lidi můžou být i na výšce, ale co já znám hodně holek, a znám fakt hodně holek z různej prostě škol, který chodí na státní, tak prostě flákají celý půl rok, všichni mají takhle půl rok prázdniny, pak přijdou zkoušky a všichni se z toho můžou posrat, protože všechno dohánějí a snaží se všechno udělat. A takhle to mám i já, a ne to, že jsem na ambisu a že si to platím, neznamená, že jakoby dojdu na zkoušku a nic tam jako nenapíšu, žádný body správně a automaticky tu zkoušku mám. Několik lidí, co tam je s náma, tak to neudělali ani na třetí, ani na čtvrtý pokus a museli si ten předmět přepisovat do dalšího roku, takže ne, není to tak, že jako si zaplatíš a máš to, jo, takže to bych takhle ráda jako podotkla. A vadí mi, že je to takhle jako ta, jakoby já nevím, proč se s tím tak seru. No možná s tím, že si s tím dala takovou práci na takovou dlouhou slovku, protože jinak já mám prostě od vás samý hezký komentáře tohleto a málo kdy se najde něco, jako kdo mi píše něco takhle hnusného. Ale ona jako píše, že to nemyslela zle, jo? Ale jakoby úplně mi říká, že vlastně jakoby nic nedělám a že jsem jako nikdy nepracovala, že bych se měla zkusit jako pracovat, že někde v kanclu, že by mi to mega pomohlo. A jako... já jako nevím, opravdu, asi nevím, mě moc jako nesleduje, protože já si myslím, že, ježiš, já si myslím, že vy tady prostě víte, že jsem od 15, ne, li od 14, co jsem skončila po základce, jsem šla někde do tančícího domu na snídaně v létě stávat na 5 ráno, byla jsem tam jako párkrát a pak to prostě nešlo, prostě, že jsem... nebyla schopná stát. Pak jsem chodila, tyjo, pak vím, že jsme měli nějaký ochutnávky v Albertu, měla jsem na sobě žlutou bonduel jako kukuřičku a prostě byl to extrém. Pak jsem, co? Letáky IKEA jsem rozdávala na Andělu, kde prostě je nejvíc lidí. Měla jsem žlutý IKEA tričko a IKEA, vole, vozíček a musela jsem rozdávat katalogy. Moje obilí byla v zemědělském průmyslu, jo. Zemědělským družstvu. Žně tam jsem byla asi za 80 korun na hodinu a bylo to třeba tři roky zpátky. No extrém, opravdu extrém. A že to bylo v Praze, pak ty vole Vav, to je jako kapitola sama o sobě, prostě tam jsem byla rok, tak mě vyhodili, díky bohu, vole. To byla smrt, tam jsme byli za 90 na hodinu, bylo nám naslibováno, že po třech měsících dostaneme 110. Pak jakoby, že byl covid, takže nám to nemůžou zvednout. Pak už covid nebyl, ale nikdy se nám ty prachy nedali. Pak tam bylo, že když jste třeba přišli později na směnu, tak jste měli pokutu 1000 nebo 2000. A když jste si vydělali za celý měsíc 4000, tak vám to skrouhli o půlku prostě, jo. Nebo že se tam vylilo těsto přes noc, nebo něco prostě extrém. Měla se tam hajzly špinavý po lidech, prostě tam nebyly uklízečky, tam jsme dělali, že všechno. Vytírali prostě hnus humus, jako. Dělali jsme tam 13ky se zlatou, tam jsem poznala, jako, ne, tam jsem nepoznala zlato, ale zlata tam pracovala, tak mě tam přitáhla. Prostě všichni si myslí, že třeba takovýhle podnik, jako pro je to extrémně předražený, takže to je super práce, že si jdete dělat vafličky, paláčinky, lívance, tyvo. Ale byla to naprostá smrt, vždycky jakoby jsem byla celý víkend tam, takže jsem vlastně nikam nechodila. Skončila jsem v 9 večer a šla jsem domů se vyspat, protože jsem pak ráno stávala v 7, abych mohla dojet na 9, prostě na Letnou, jako na tu pobočku. Byla jsem úplně načichlá od těch vaflí, nechutná, mastná, špinavá. A mě někdo bude říkat, že jsem si nikdy neskusila jako brigádu, to jako říkejte jiným holkám, jo, který jako nikdy nepracovali, jiným influencerkám, který nikdy nebyly na žádný brigádě, ani vole, na pár dní. Takže já si myslím, že jako já už jsem si tohle z toho odřila, tohle z toho, když si jako mám něco zkusit, já znám hodnotu peněz, rozhodně všechny peníze, co mi přijdou, neutrácím a jako zrovna tohle mě fakt jako nasralo, když tohle z toho někdo mě napíše, já už jsem si toho prostě vyzkoušela dost, pak nemluvě o XY akcích s hosteskama, kdy si říkáte, že jakoby jo, třeba tam nic moc neděláte, ale ono, když 12 hodin stojíte na podpatkách a sakra vám to neutíká, tak to není taky dobrý. A jako nevím, proč, když už od 15 jsem si tady odřela nějaký brigády a tak, proč, když teď se mi naskytla možnost, tím, že prostě jsem nečekala, že by se tyhle sociální sítě jako moje rozjeli, ale rozjelo se to a naskytla se možnost, že mi to prostě může vydělávat, tak proč bych to jako neměla přijmout. Dejte si ruku na srdce, kdo by jste měli možnost, že vám takhle třeba vydělávají, i když třeba míň, víc, úplně jednokolik, ale vydělávají peníze prostě jako sociální sítě, tím, že prostě točíte videa, co vás baví na internet, dělá to reálně každý v dnešní době, prostě jako, že
ne, třeba neděláte TikTok nebo YouTube, ale na Instagram prostě jedete si storíčka, fotky, prostě normálně jako každý normální člověk, já jsem to také dělala už prostě od malička. Když jako máte tu možnost, že vám tohle bude vydělávat, řekněte mi, kdo z vás radši půjde makat někam do, jak psala holčina, že do supermarketu za nějakou jako pokladnu, když můžete dělat prostě tohleto. Já už jsem si prostě zkusila, já vím hodnotu peněz, já vím, co dělat, já v práci jsem vždycky byla jako dobrá, nikdy jsem to jako prostě nesrala. A proč bych jako šla do nějakého supermarketu nebo někam za úplně směšnou hodinovou sazbu stát jak píča někde na nějaký akci, říkám jak píča prostě, kde jste jako úplně ten poslední v tom řetězci, vy tam na té akci nikoho nezajímáte, mají vás tam prostě jako úplnýho jako chudáka, prostě ta nejhorší práce zbude prostě na něj, prostě jenom něco takhle dole, chápete, prostě lidi, a vy jste tam prostě dole na té akci úplně poslední. Kdo z vás reálně byste prostě šli raději dělat to, než to? Jako ta holčina psala, že prostě jako nemám vůbec co na práci, že moje náplň ne je jako jít zacvičit, uklidit si a zajít si ven s Eliškou, s mojí kamarádkou. A reálně jakoby, proč ne? Nebo jakoby, když si to můžu dovolit. Já to furt jako beru tak, že dělám tohle, dělám ty lekce, dělám věci, prostě, co mě baví, já jsem ráda doma, já nepotřebuju furt být jakoby pondělí až pátek někde, nevím, třeba od 9 do 4, prostě chápete, někde v kanceláři a co bych vám pak točila, pak bych vám ani neměla reálně, že prostě co točit. Ano, prostě mám třeba toho jako méně na práci, nemusím chodit takhle. Určitě by se mi zabavil den, kdybych chodila na nějakou brigádu, ale jelikož si vydělávám něčím jiným, tak nemusím a mám prostě čas navíc, můžu ho trávit s kamarádama, můžu ho trávit, jak chci si s tím naložit, můžu být prostě s rodinou, což prostě já jsem ráda, je to prostě pro mě priorita a nevadí mi být prostě jakoby doma. Já se tady rozhodně nechci zaseknout, už jsem to někde i říkala veřejně, jakože tohle je jediný, co já chci do konce života dělat, prostě jestli já to budu dělat, dokud to bude možný, dokud to prostě bude vydělat a bude to dávat smysl, tak není v tom problém, ale jakož prostě je to časově flexibilní, tak já si k tomu prostě můžu pak najít práci, až dostuduju prostě vysokou, teď prostě nemusím. Jo, až dostuju vysokou, tak mi ubere tady to prostě. Říkala jsem několikrát, že by mě bavilo pracovat nějaký marketingový agentuře, studuju prostě obor marketingová komunikace, všechny ty reklamy, PR, sociální sítě, všechno to se prostě tam učíme. A bavilo by mě prostě pracovat třeba v nějaký influencer, jako chápete, marketing dělat a tak. Protože se v tom vyznám a prostě ještě to budu mít vystudovaný, tak jako proč ne? Plus jsem říkala, že několikrát, a už mi to i teď řekli třeba 2-3 lidi za poslední dobu, že by mi šlo dělat třeba nějakou jako moderátorku nebo někde jako ve zprávách v televizi, tak. A nad tím jsem už taky párkrát jako přemýšlela. Vím, že určitě proto budu muset třeba chodit na nějaký jako kurzy, jako mluvení, řeči, chápete, prostě nesmíte se zasekávat, nějaká slovní zásoba, ale myslím si, že na to mám prostě jako talent od narození na mluvení, takže toho by mi šlo a by mě to bavilo prostě dělat někde v televizi, nevím, vole, počasí, vole, noviny, chápeme se prostě, nebo nějaký pořad. Takže jakoby já mám kam se prostě posouvat, můžu i s tím cvičením, udělat si někde něco svýho, nebej prostě pod fitkem a mám třeba, teď mě strašně jako napadlo, jak jsme tady, takže bych udělala v Česku pro vás třeba na víkend a kdyby se to podařilo, tak by se to mohlo nějak stupňovat, nějaký třeba cvičící pobyt někde na hotelu, jako z wellness a tak, prostě bylo to mega fajn a strašně jako mrzí, že tohle to někdo napíše, jakoby mě, když já se strašně nerada srovnám s ostatníma a jakoby zhazuju tu vinu jako na ostatní, ale reálně jsou tady jako influenceři, kterým by tohle to jakoby měla ta holčina třeba psát, který prostě jako nedělají, že nic, celý den nedělají nic, nechodějí cvičit, nechodějí do školy, celý den jsou jenom prostě zavřený doma a pak chlastají a fetujou, takže no, jako musela jsem se tady vymluvit, pro mě to strašně nasralo a tak. A ještě mě jakoby našlo docela, že ta holčina z toho prostě nenapsala ze svého prostě profilu, kdyby se zatím tak stála nebo tak, tak by s tím podle mě jako neměla problém, ale asi tam jako něco nebude sedět, tak proto to napsala z nějakého fake účtu, takže tak a jdem si užívat dál vlog. Máma ještě měla další nápad, vlastně, že minulý rok, když jsem dělala zkoušky, tak ještě já jsem vlastně si nedávala na ambis, nebo s tím jsem vůbec nespočítala. A dávala jsem si přihlášku jenom na jednu státní prostě školu, na Karlovku, na humanitní studia. Jako na to jsem se vůbec nepřipravovala, jakože já vůbec, jako ne. A pak mi přišel jakoby dopis, že jsem se dostala a pak jsem jakoby znala za spoustu lidí, co tam byly od nás ze školy a dalších lidí se tam hlásili, co jsem jakoby znala a ty se tam prostě jakoby zas nedostali, jo. Takže já jsem se tam dostala, ani jsem se prostě jako na to nějak jako nepřipravovala
A rozhodla jsem se, že tam prostě nepůjdu, protože vím, že... Baša! Rozhodla jsem se, že prostě chci mít klid na duši a mít prostě čas na všechny tyhle ty věci. A ne, že tam prostě budu úplně v nervech, ty vole, ztracená, takže... Jenom tak, jakože jsem se dostala třeba i tam a na to se hodně lidí hlásí a hodně lidí se tam jako nedostane, takže... Jo, nejsem zas úplnej debil. Posral mě tak, je to tady vidět? On bude zahejskal a bum, pošlu to na ní. Já nemůžu. Já opravdu, ale už nemůžu. Mám co mám dělat? Teče to na tu čistou osošku, vypadni do vody. Jo, a teď ti to teče po prsou všude. Jdi do vody. Jo, to tam posl... Už! Ne, nech to! Já on má vypadný. Ne, vadí! Tak jednou skinny beat? Nebo tezu? Já zapracuje! To jako by voda s citrónem! I'm gonna keep going. Na stojáka. Přežili jsme a jsme v klubu Kyblos. Tell the truth. I'm David from Fontana. Croatia. 21 years old, Croatia, of course. He's like 10 minutes from Porridge. Okay, you remember that? You have náušnice, nevím, jak se řekne anglicky. In ear. Yeah, it's Swarovski. Yeah, pozor, frajer se rozšoupnul. From Italy, Palma Nove, guys, so don't forget that. Okay. And I also have a boat. Yeah. And in like Veronica 5 minutes, wants, he says if, to us, listen, like, listen, he's... If Veronica wants, she can drive on my boat. Wow, to by bylo video, ty vole. To by bylo. Nějaký hroty tady. Ale jdeme domů, holky, pojďte. Holky, jdeme, čau. Já už jsem říkala, že se nepodíváme do diskotéky a ona prej furt funguje, tak já vám to jdu ukázat, vole. To funguje, ty vole. Tam jsou nějaký děti, prej to v 12+. To je velká pažba! Tak a i tady ten retrostánek, co jsem vám říkala, že je asi už zavřený, tak on furt žije. Od 6 do 4. Hranolky, tak to si beru, za 6 euro je mi to jedno. Velká paráda tady. Máma si chce asi zabodnout do nohy pěšky. Takže jak jste mohli vidět, včera večer jsme šli ještě s holkama, jeli jsme znova do Poreče taxíkem. Prostě co tady jsme, protože jedna holčina měla narozeniny, tak byla prdel, jsou nějaký zážitky, ne, že bychom se nějak ožrali a ani jsme nějak nebyli dlouho, ale byla to prdel. No a dneska je poslední den, my už jsme ráno šli cvičit, nebo máma jo, ale já jsem ještě jakoby, ani se nedospávala, stejně jsem stávala asi 8.30 nebo 8.50 a od 9 je lekce, ale prostě už jsem jako vynešla cvičit, chápeme se. Nabídka místního bufé. To výstaveniště. Že si taky jednou tady něco koupíme. Tak jsme stejně nic nekoupili. To je samý mlíko. Tak dej si do nosu, to je, když tam nebylo kafe vůbec. Co? Ne. Jsou keci, že zase se nelíbí. Co jsi říkala? Byli nasraný, že to museli předělávat. Prej jsem spálená. Jako buštík. Buštíček opečený. Ano, do červena. Slušný retro. Kolik tak sázíš, jak to bude tady starý? 30. To je jako i hrádek, kdo to vymyslel, ty vole. Už jsme po cestě skoro, ještě 2 hodiny. Jsme před Brnem a za Mikulovem. A až tady se bere benzín, protože tady je levnější. Tak zase někdy, mějte se fantasticky.